Ty svateční řidič nebo co? To je kosa. Jsme Češi, ne? Jdu do prdele ze Santou. Šťastné a veselé! Šťastné a veselé! Jsou Vánoce jak prase bez sněhu, vole. Ježíš, Mrazíka jsem viděl tak 1000krát, na to se dívat nebudu. Dáte kuchci za ženu. Tak to mě vždycky dostane. Sněží! Sněží! Ježíš, nezapínej ten počítač aspoň na Vánoce. Ne, chci vidět zlatý prasátko. Ale jebat, ty. Jeden si dám, že? Když jsou ty Vánoce. Já jsem se zase přežral. Nechceš ho zabít ty? Po Vánoci fakt držím dietu, ale... Nesnáším Vánoce, vole. Ten kapr je snad letos úplně bez kostí. Až uslyšíš večer zvoneček. Očekávej dáreček. Co mi to píše za nesmysly ten debil? Slyšíš to? To je Ježíšek. Ponožky! To je super, jak víš, že je potřebuju. Měkký dárky až potom. Ježíš, ještě jedny. Ježíš, netrej ten papír. No tak to jsem si snad ani nezasloužil. To můžem použít na příští rok ještě. Jo, já myslím, že mi to bude. Co v tom asi bude? Jo, to tady vyhrnu a to bude v pohodě. Ponožky. To jsem si vždycky přál. Šťastné a veselé, Čeňku. Co dostal Čeněk ode mě na Vánoce, najdete na zlatéslevy.cz. Wow!